Milí Brňáci, víte, kdo nejvíc kritizuje současný stav dopravy v Brně? Ti, co ho mají na svědomí. Kdyby se skutečně každý rok stavělo a rekonstruovalo, tak bychom to nemuseli horyčnatě dohánět. Někteří se vám nesnaží namluvit, že můžeme stavět ve dne v noci. Zákon nám tohle neumožňuje. V noci se prostě stavět nesmí. Nastartovali jsme projekty, do kterých se před námi nikomu nechtělo. Dotáhli jsme velký městský okruh v rámci Žabovřeské. Začali jsme stavět tramvaj do ulice Plotní, kde v Dornichu bude 4pruh. Rekonstruujeme uliční profily v rámci Minské Horova, Valchavské. Dostavili jsme Milady Horákové a spouštíme před komunálními volbami rezidentní parkování. Samozřejmě, že víme, že některé projekty mohou být kontroverzní a že nám mohou odebrat politické body. Nicméně chceme to udělat. Teď, tady a pro Brno. Mým snem je skvělé město a ten sen se blíží každým dnem.